Takže čau lidi, já jsem MC a vítám vás u tohohle videa. Tentokrát je to video z Trident to Love Challenge, nebo Orgreen, nevím. A tady takže, to počítá v tom, že tady jsem se našel srandovný video a já se nesmím ani jednou zasmát. A protože, už to asi tady vidíte, mám tady vodu. Takže když se zasměju, tak se jí prostě úplně všechno na tablet, takže jo, si počkejte, tak to zapneme. Takže 3, 2, 1. Nesmím se smát. Zakrát se to spolknu, takže. Co za kurva bylo? Švíte. Jsem si zapomněla utěrku. Tohle asi nebyl moc dobrý nápad. Kurva, to tady celý úplně mokrý. Ok, jak to budeme dělat bez toho? Protože já stejně nemůžu u toho mluvit pak. Utřu sluníčko. Sluníčko. Bratra, nic. Že to budeme dělat bez toho, takže jdeme dál. Dobře, takhle můžeme mluvit. Sakra. Čili tak, on to stěží malinko zase. Tak, a teď bych měl být i... No, tohle v pohodě, tohle se strašně. Taky tlustý kocour, ne? Ne, pan? Je chudák. Takhle. Já jsem se myslela, já jsem ničem směl. Počkám. Dobrý. Dostanu se. Tak než jsem další video, tohle už by mohlo být lepší. To měl být triple nebo double Miko? Teda front. Nevím. Tohle video trošku sestříhaný, tak se nedivte, že to je tak krátký. Tohle video bylo asi půl hodiny dlouhý a dělal jsem si všim docela práci, protože jsem tam musel tohle video najít, tam měl asi 3 videa předtím, ale ani jsem se u nich nezasmál. Takže promiňte, že tohle video je tak krátký, ale vážně jsem si s tím dal práci. Takže si ho užijte, dejte like, odběr a prozatím čus. Co děláš? Blázen, dovolíte. Ty vole. Dobra, já pojď prostě. Já takhle tam to běží. Me and Dave played Pokemon last night. I found one in Dave's ass. What? No, the coordinates. Yeah. Okay. What the crap? Oh yeah? Yeah, Daddy said the C word. Jesus. What the music? And then I said, why don't you bend over? Tak to dělá, protože to video bylo strašně dlouhý,
Tak to skončíme. Doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud to zaneste like. Pokud se tady u mě na kanále poprvé, dejte odběr. A já se s vámi loučím. A do dalšího videa. Nazdar!